Při cestě po pražských vltavských mostech procházíme jistou obměnou prostředí. Nejprve zeleň a monumentálnost na okraji města, poté několik novoměstských mostů nad náplavkou a teď se dostáváme do samotného jádra města, na Mánesův most. Při pohledu do výšky hned zjistíme, na čem jsme. Tato trasa nabízí historické spojení Pražského hradu se Starým městem. Původně v těchto místech stála pěší železná řetězová lávka. Při pohledu na historické fotky moderně vzlížící. Trase z Pražského hradu a Malé Strany na druhou stranu řeky dlouhodobě sloužil Karlův most. Ale asi není divu, že se vzrůstající dopravou kapacitně nedostačoval a také Mánesův most ve své podstatě jeho náhradou. A funkci pěší lávky zase převzal most Karlův. Výstavu mostu můžeme zařadit do období největšího vzestupu mostu v první polovině 20. století. Tomu odpovídá jeho architektura, kapacita i kvalita. Jedná se o jednoduchý betonový most se čtyřmi klenbami, odhalenými stojkami, středně bohatou výzdobou a dokonce prvky kubismu, který okolo roku 1910 začínal nastupovat. Tím kubismem jsou konkrétně myšleny kašny na Staroměstském břehu a původní mýtné budky. Ty zde ovšem moc dlouho nevydržely a v moderní době byly nahrazeny chodníkem slávy, nebo spíše výklenkem slávy. Pilíře jsou zdobeny figurálními vlysy s tématy vltavských plavců. A na každý pilíř navazuje stylová, modernistická, svislá lampa. Lamp zde na podpěrách a krajních pilířích nalezneme celkem 10, což není mnoho. V noci tak zde zajišťují střídmou a působivou světelnou atmosféru. Vzhledem k panoramatu Pražského hradu bylo dokonce v architektonické soutěži nařízeno, aby se žádné oblouky nenacházely nad mostovkou, protože by to narušovalo estetický ráz okolního prostředí. Takže nenápadné lampy jsou skutečně to jediné, co do výšky vykukuje. Povrch mostu nijak nevyniká. Asfaltová silnice, dlážděný chodník, tramvajová trať z betonových panelů, což zejména v navazujících úsecích s žulovou dlažbou příliš vhodně nepůsobí. Když k tomu přičteme neutržované betonové zábradlí, skoro se nabízí říci, že je na most lepší pohled zvenku, než zevnitř. Což ovšem není tak jednoduché. V tomto centrálním úseku Vltavy není náplavka ani na levé, ani na pravé straně. To sebou nese výrazně menší počet lodí a tudíž lepší výhled, ale také zhoršenou průjezdnost a průchodnost. Na západní straně most navazuje na park Klárov u metra Malostranská. Ten v sobě ukrývá například pozůstatek tramvajové manipulační tratě, kam zajížděly tramvajové vozy z mostu doplňovat vodu. Nebo ulici u Železné lávky podle železného předchůdce Mánesova mostu a také krásnou celnici, tehdy k lávce přelehající. Tento břeh je ovšem zarostlý, neudržovaný, oplocený, obývaný bezdomovci a prostě nedostupný. Město Praha zde dokonce před 15 lety chtělo zřídit pěší a cyklistický průjezd z kampy pod mostem. Ale z projektu se bohužel zatím sešlo. Když se podíváme na pravý břeh Vltavy, takzvané náměstí Jana Palacha nám otevírá otázku, proč se most jmenuje Mánesův, když křižovatka Mánes je kilometr jižněji u jiného mostu. Ale alespoň je východní břeh výrazně udržovanější. Kromě již zmíněných kubistických kašen, tu nalezneme kavárnu, moderní umělecká díla, květiny, loď s tajemnými schody dolů k malému přístavišti, nebo prostě to udřevané náměstí. Chybějící náplavka na této straně je tak alespoň příjemně nahrazena zeleným pásem odděleným od většího provozu, což je na centru Prahy stále dost dobrý výkon. Mánesův most, nejbližší náhrada Karlova mostu s výhledem na Pražský hrad, se stylovou umírněnou architekturou nevyčnívající do výšky a s použitelnými břehy, si tak ode mě odnáší 70%. A kdyby se jen trochu očistil a rekonstruoval na povrchu, myslím si, že má šanci dosáhnout na nejhezčí most v samotném centru Prahy.